Živý organismus. Začalo příměří v Izraeli. Hamas vyhlásil vítězství. Můj židovský přítel právě mrdá v koupelně. Chrčivé vzdechy jeho přítelkyně. Dal bych za něj život. Miluji ho. Pro jeho vyvolenost, na kterou sere, a Bůh Židů se vzteká a za trest zabíjí další 2 gojská novorozeňata v krvi svých proroků. Trhají při orgazmu igelitový závěs nad vanou, aby vytékalo semeno bílé jako lidstvo všech barev.